そうだよね。Takže ahoj lidi, to jsem zase já, Elinka Sandy Pedinka. A dneska je druhý den dovolený. A dneska jedeme do tábora. A jdeme, myslím, do muzea, do zoo. No. Ještě nějaký skály. Takže, no, já se s vámi uvidím tam. Takže lidi, dorazili jsme do prvního cíle, což je botanická zahrada, a my už jsme kousek prošli, protože to je spíš jako, že prostě, no doslovně takhle to vypadá všude. Mají tady nějaký zvířata a viděla jsem značku jménem Liška. Už jsem myslela, že uvidím konečně Lišku a ono prd je schovaná. Takže jsem trošku naštvaná, že jsem neviděla Lišku, takže no jsem naštvaná. Tady nemůžou být zvířata. A právě kvůli tomu musíme držet mavku, takže teď si drží taťka, abych já mohla něco natočit. Je tady nějaký balák, tak je to tady všude možné. Vypadá to, jako kdybychom byli v lese v podstatě, ale nejsme. No, jsme v botanické zahradě.
naše lidi. Před chvílí jsme odešli z naší druhé zastávky, která byla Muzeum čokolád a marcipánu. No a teď konc míříme k autu. Tamhle taťka je s mavkou a tamhle je děda a tady jsem já. Co? A teď teda jdeme tomu autu, no, takže jedeme k zoo. Takže se uvidíme v zoo. Takže lidi, dorazili jsme do zoo. A no, je ta malá, takže jdeme ji prohlídnout. Takže lidi, právě odjíždíme ze zoo. Byla doprava. Byla super, docela jo. Akorát jsem neviděla vlky, protože byly schovaný, ale jinak dobrý. Takže dneska jsem neviděla ani lišku, ani vlky, moje dvě oblíbené zvířata. No a bolej, teda aspoň mě bolej příšerně moc nohy. Mafina je tak hrozně utahaná, že mám pocit, že spí, ano spí. A jedeme na koup. Za 100 metrů odbočte doprava. Pit. Jdeme nakoupit. Takže se s váma uvidím v penzionu. Takže lidi, jsem to zase já, počítačová Eli. A ukončuju zase tohle video, protože známé téma je, že této sériu věci neukončuju videa. Takže ho ukončuju za starodávnou Eli. A doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte mi like, určitě a je odběr a uvidíme se u dalšího videa závodu. Čau.